Je noc z 27. na 28. března 1942. Nad Čechami se objevil bombardér Halifax s polskou posádkou. Na palubě je 6 československých parašutistů, 2 paradesantní skupiny, Outdistance a Zink. Ráno se lidé v sobotním vydání novin mimo jiné dočtou, že právě před 350 lety se narodil Jan Amos Komenský, dále, že Smetanova Má vlast byla na programu čtvrtečního koncertu ve Smetanově síni za srdečného ohlasu naplněného sálu a konečně i to, že zápasy třetího jarního kola fotbalové ligy jsou hezky roztroušeny po celé oblasti Čech a Moravy. Bude všední protektorátní den. Je 1:15 po půlnoci. Z letounu se skakují nadporučík Oldřich Pechal, rotmistr Arnošt Mikš a četař William Gerig, skupina Zink. Jeden bude popraven v koncentračním táboře jako zvlášť nebezpečný nepřítel říše. Další z nich si v obklíčení sám vpálí kulku do hlavy. Třetí skončí svůj život až 2 roky po válce. Bude popraven jako zrádce. Ale zatím jsou všichni 3 odhodláni splnit se ctí svůj úkol. Skupina Zink byla pověřena zpravodajskými organizačními úkoly. Organizačními, protože v podstatě měla po celém pokrytí Moravy organizovat zpravodajskou činnost. Byla vybavena 3 rádiovými komplety a značnými finančními částkami, z nichž část měla dát k dispozici Silver A Alfredu Bartošovi a další menší část měla k dispozici pro sebe, pro odbojovou činnost s tím, že další peníze jí ještě budou kurýrní cestou dopraveny. Přistání proběhlo hladce. V pořádku jsou nejen parašutisté, ale i 2 padáky s materiálem. Všichni 3 parašutisté se v pořádku sešli na poli, i když val silný vítr, tak nebyli nějak rozhození, našli i 2 balíky s materiálem a měli se podle tedy mínění navigátora polské posádky Halifaxu nacházet zhruba 4 km západně od Vřesovic, od vlastně místa své první záchytné adresy a bydliště nadporučíka Pechala. Tomu se ovšem tak mi okolní krajina nezdála, vůbec si nepoznával. Vlastně začali se orientovat v terénu a při nálezu silničního ukazatele s hrůzou zjistili, že se ve skutečnosti nalézají na území slovenského štátu u obce Kbely. Nadporučík Pechal rozhodl, že se pro přechod hranic skupina rozdělí. Bude on sám s aktovkou z penězi a Mikš s Gerikem půjdou samostatně, aby tím zamezili možnosti prozrazení při přechodu hranic. Arnoš Mikš s Williamem Gerikem skutečně v pořádku v prostoru Rohatce překročili hranice do protektorátu, ovšem nadporučík Pechal už takové štěstí neměl. Nadporučík Pechal se pokusil přejít slovensko-protektorátní hranice u obce Petrov, přitom byl ovšem vyrušen 2členou hlídkou německých celníků z nedalekého komisariátu pohraniční stráže ve Strážnici. Byl vyzván, aby ukázal legitimaci, kterou si poté jeden z celníků strčil do kapsy a parašutista byl vyzván, aby šel s nimi. Samozřejmě nadporučík Pechal využil momentu překvapení, nasil zbraň jednoho celníka, zastřelil druhého, těžce zranil. Ten zraněný se stačil doplazit k nedaleké železniční trati, kde byl tedy nalezen, odvezen do nemocnice v Uherském Hradišti, ale tam zanedlouho zemřel. A co bylo tedy ovšem nejtragičtější, nalezli v kapse jeho kabátu falešnou legitimaci Oldřicha Pechala. Března 1942 dorazil Oldřich Pechal sem do Vřesovic ke své rodině. Nešlo tedy o porušení nějaké konspirace, ale skutečně první záchytná adresa paraskupiny Zink byla tady v Hájovně
číslo popisné 191, která patřila hajnému Josefu Pechalovi, parašutistovi otci, kde samozřejmě žila jeho matka Anna a bratr Klement. Pechal nechtěl více vystavovat svou rodinu nebezpečí, protože tušil, že dříve nebo později gestapo díky té ztracené legitimaci může zjistit jeho totožnost. Proto se po domluvě s otcem rozhodl, že bude přespávat v lese, kde si právě s pomocí rodiny vybudoval úkryt a kam mu bratr nebo otec nosil jídlo. Sem za ním mu také přivedl bratr Klement oba další příslušníky skupiny Zink, Arnošta Mikše a Williama Gerika. Skupina tak vlastně byla znovu pohromadě, ovšem ne na dlouho. Oba parašutisté svému veliteli sdělili zdrcující zprávu, že po okolí již visí plakáty s jeho fotografií pravým jménem a vlastně je to pátrání po dvojnásobném vrahovi Pechalovi. Takhle po válce popsal situaci Gerik. A radili jsme se, co budeme dělat dále. Nadporučík Pechal byl zdrcený. On říkal, že zůstane ještě tam, že chce vědět, co se stane s rodinou. Radil nám, abychom se někam ukryli, že daný úkol není možno provésti. Cesty parašutistů se rozešly. Každý půjde dál na vlastní pěst. William Gerik sedl na vlak a jel do Prahy, protože tady měl naději, že nalezne podporu u českých pomocníků. První adresa byla na Václavském náměstí 35, jistá paní Žežulová. Gerik tam od vlaku šel a zkoušel, jenomže ani zvonek, ani vrátný žádnou paní Žežulovou neznal, ona už tam nebydlela. Zbývala druhá adresa, ale už poslední, na snoubenku jeho kamaráda, pozdějšího také válečného vlastně parašutistu Václava Modráka, na jistou Milušku Tomanovou, jejíž otec měl lahůdkářství v Dejvicích. Gerik se tam vydal, ale nepochodil. Tomanovi se báli, nemohli mu poskytnout pomoc a neposkytli mu ji. Dali mu sice něco málo najíst, ale to bylo také všechno a Gerik vlastně v Praze zůstal úplně sám. William Gerik je pozorný, vnímavý, inteligentní, má vzorné chování. Do skupiny Zink zařazen pro svoje výborné výsledky ve výcviku. Taková charakteristika se objevila v osobním spise v Anglii. Gerik měl sice plné kapsy peněz, ale měl hlad, protože si nemohl nic koupit. Jídlo se dalo koupit už jenom na potravinové lístky. Večer 3. dubna už byl tak vysílený, hladový, nevyspalý, že se ubytoval v tomto hotelu Juliš na Václavském náměstí. A ráno 4. dubna šel znovu čekat na Václavské náměstí na svého druha Mikše. Mikš však nepřišel ani do odpoledne. Gerik byl hrozně mladý, hrozně mladý. On byl ale starší než já, téměř o 2 roky, ale byl to stále takový kluk legrační, zábavní a tak dále. A bych řekl, nebyl takovej, jak bych řekl, tvrdý na sebe a myslím, že tou jeho náturou, že nebyl jako vhodná osoba na tuhle tu činnost. V sobotu odpoledne už ztratil veškerou vlastní vůli a šel se dobrovolně přihlásit na českou policii, aby nějak řešil svou situaci samotného člověka v cizím městě bez jediné pomoci. Gerik byl přesvědčen, že mu pomůže, že je slovenský občan a že Češi, česká policie, že ho pošlou do svého rodiště na Slovensko. V tom se však samozřejmě hluboce mýlil. Český kriminální asistent musel zavolat gestapu a Gerika si převzalo gestapo. Přišel si pro něj Oskar Fleischer se svým pomocníkem Herschelmanem. Ti jej zavedli do ústředny německého gestapa, která byla v Pečkově paláci. Jisté je,
že toho prozradil hodně. Nezachoval se sice ani jeden jeho protokol, ale můžeme předpokládat, že musel mluvit o všech parašutistech, o parašutistickém výcviku, o tom, jak on sám se dostal do Anglie, co všechno přitom musel prožít. A pravděpodobně, a to asi bylo to nejdůležitější, musel také vypovídat o svých druzích z paraskupiny Zing. Arnošt Mikš se s Williamem Gerickem rozdělili cestou z Moravy, kde přesně to bylo, nevíme. Kroky Arnošta Mikše směřovaly do kasáren četnictva v Táboře, kde službu vykonával jeho bratr František Mikš. A ihned vlastně téhož dne večera se Arnošt Mikš přesunul ke svému bratru Františkovi do četnických kasáren, kde s pomocí dalších četníků mu bylo obstaráno ubytování a v následujících dnech i nová legitimace. Arnošt Mikš je rozvážný, přímý a iniciativní. V sabotážním kurzu hodnocen jako typ solidního a spolehlivého vojáka. Arnošt Mikš se z Tábora přesouvá na Podbrdsko a Křivoklácko. Zde navazuje kontakty se svými kolegy z Československé armády z předmíchovské doby a následně tedy se zapojuje nebo rozvíjí odbojovou činnost právě zde na Křivoklácku s pomocí dalších odbojářů a společně potom připravují různé akce. A za dosud ne zcela vyjasněných okolností Arnošt Mikš navazuje spojení s Adolfem Opálkou, od kterého dostává instrukce pro vyzvednutí materiálu na požárech u Křivoklátu, kde se skočily paraskupiny Bivouac, Bioskop a Steel. Po seskoku paraskupin zde na požárech se Arnošt Mikš setkává se členy paraskupiny Bioskop, konkrétně s Bouslavem Koubou a Bublíkem. A zřejmě od nich se dozvídá nějaké informace o ukrytém materiálu a bylo pravděpodobně domluveno, že společně půjdou tento materiál vyzvednout. Z nezjištěných příčin 30. dubna večer se Arnošt Mikš vydává se svým přechovávatelem odbojářem Josefem Kusím z Bělče u Berouna sem na požáry vyzvednout ukrytý materiál. Zjistí, že místo je střeženo českou četnickou hlídkou. Nejpravděpodobnější verze je ta, že četnická hlídka, praporčík Václav Komínek, který stál zhruba v tomto místě, asi 4 metry vpravo od něj, František Ometák, stáli čelem do průseku, za zády měli pole, byla jasná měsíčná noc, když zaslechli zapraskání větviček a z lesa proti ním vyšly dvě postavy, což byl Arnošt Mikš s Josefem Kusím. Praporčík Komínek dal výzvu ruce vzhůru, stůj, kdo tam. Načež Arnošt Mikš odvětil, vždyť už mám. Ovšem praporčík Komínek zřejmě pod vlivem přijíždějícího vozidla s okresním velitelem na Arnošta Mikše vystřel. Ten padl na znak, ale ještě během toho pádu nebo v zápětí palbu opětoval, kdy třemi výstřely postřel praporčíka Komínka, z nichž jedním ho zasáhl, takže mu způsobil zranění. Arnošt Mikš tedy leží zasažen, těžce zraněn, přistupuje k němu strážmistr Ometák, aby se přesvědčil, co s Arnoštem je. Tehdy Arnošt Mikš tedy zleže, zamíří a zasáhne strážmistra Ometáka jednou ranou do oblasti levého klíčku. Ten odvrávorá k poli a kde na následky toho zranění vlastně vykrvácí a umírá. Arnošt Mikš ještě vykřikne na Josefa Kuseho, který se také stáhl s palbou ohroženého místa. Josefe, utíkej, já už se k vám nevrátím. A Arnošt Mikš tedy ukončí svůj život ranou do pravého spánku tak, aby jej nedostali živého. Tak 30. dubna. Měsíc po seskoku padl první ze tří členů výsadku Zink. Ale také pouť Oldřicha Pechala se blíží ke konci. Poté, co se nadporučíkovi Pechalovi podařilo uniknout pátrací razí gestapa a nacistických bezpečnostních sil v okolí Břesovic, nalezl první stabilnější úkryt v Blišicích u rolníka Rudolfa Berky a kyjovští sokolové v čele s bývalým náčelníkem jednoty
Matějem Urbanem, dále třeba Emil Cejp, Jan Výšek, doktor Vladimír Dunděra, ti všichni a ještě další obětavě pomáhali parašutistovi, sháněli mu ukryty. Ovšem v druhé polovině dubna 1942 právě Matěj Urban kontaktoval svého známého učitele Antonína Straku v Bzenci, o kterém věděl, že má mít spojení na nějakou velkou ilegální organizaci v Brně. Aniž to teda všichni zúčastnění tušili, toto spojení se ukázalo být vlastně úplným koncem nadporučíka Pechala, protože Antonín Straka, aniž to samozřejmě tušil, aniž to věděl, byl ve skutečnosti napojen na volavčí síť brněnského gestapa. Volavčí síť byla velice nebezpečná, účinná proto, že tak, jak se zvyšoval počet zatčených, kterým byla položena otázka buď smrt nebo spolupráce, no tak někteří z nich skutečně jako na tu spolupráci přistoupili a z těch spolupracovníků, konfidentů, kteří jaksi už byli prověřeni stali se jistotou pro to gestapo, tak se začaly vytvářet volavčí sítě s tím, že tito konfidenti na sebe navazovali osoby, které se domnívaly, že skutečně pracují pro odboj. Nyní se nacházíme na lesní cestě poblíž brněnské přehrady v části zvané Rokle, po které 1. června 1942 šel nadporučík Oldřich Pechal do provodu dvou odbojových pracovníků, kteří mu slibovali bezpečný úkryt, který jej čekal asi za 200 až 300 metrů. Aniž to tušil, čekal ho tam smrtící past, protože oni ilegální pracovníci byli konfident gestapa Viktor Ryšánek a zaměstnanec brněnského gestapa Franz Prudky, který vystupoval v této hře jako doktor Brázda, odbojový pracovník. Den poté, co jsem byl přivezen, 2. června 1942, přistoupili gestapáci k tomu, aby nadporučíka Pechala zatkli. Wolfgang Dick nachystal tady dole v přízemí malé občerstvení, kávu a nějaké zákusky. A poté, co si všichni sedli ke stolu, on zůstal stát právě za nadporučíkem Pechalem. A když viděl, že vytahuje ruce z kapes, kde měl své osobní zbraně a chce si zamíchat kávu, vytáhl připravený obušek a prudce parašutistu udeřil a omráčil. Ostatní se na něho vrhli, povalili ho na zem a nasadili mu pouta, standardní pouta, používané německou policií a gestapem typu Schwarz. A měli za to, že případ je zdárně ukončen. Netušili, jaká síla se ještě nadporučíkovi Pechalovi skrývá, který po několika sekundách, když se probral z prvotního omámení a vlastně zjistil, že celou dobu s ním byla hrána tato falešná hra, že prostě, že je v pasti, že všichni lidé, kterým více či méně důvěřoval, jsou úředníci gestapa, skutečně ještě v sobě vybudil obrovskou sílu a takřka neuvěřitelným způsobem ty pouta zlomil a rozpoutal se opravdu lítý a urputný boj, kdy se vrhl na gestapáky a konfident paprskář v zděšení prchl z chaty a musel přivolat ostatní gestapáky, kteří tady byli v ukrytu v lese. Teprve skutečně ta přesila těch 10-12 gestapáků stačila k tomu, aby nadporučíka Pechala přemohli. Nadporučík Oldřich Pechal byl popraven 22. září 1942 v koncentračním táboře Mauthausen. Druhý člen skupiny Zink padl. Jediný William Gerig přežil. Ale za jakou cenu? Tragédie skutečně nastala až v souvislosti se seskokem na Křivoklátě, respektive na Požárech, kde byl Gerig odvezen příslušníky gestapa na místo přestřelky Arnošta Mikše z Četníky k identifikaci a k dalšímu upřesnění. No ty další úkoly, které musel pro gestapo
plnit. Byly návštěvy lidí, které nějakým způsobem přišly do souvislosti s výsadky, ať už to byla rodina Karla Svobody, jenž byl v Anglii a jehož někdo ze skupiny bivak navštívil, tudíž Gerik tam měl zjistit, co a jak se stalo. A přestože nepodal dost relevantních informací, bohužel gestapo tohoto využilo a rodina Svobodových byla hned v následujících dnech postřílena v Praze Kobylisích. Na druhou stranu navštívil třeba profesora Výborného, kterého gestapo vůbec nenahlásil. Takže ta činnost Williama Gerika je taková velice v tomto rozporuplná a gestapo velice brzy přišlo na to, že svoji činnost on jaksi neprovádí úplně. No, bohužel se zúčastnili identifikace mrtvých parašutistů 18. června před kostelem Cyrila a Metoděje. Po dopadení původců atentátu na zastupujícího říšského protektora Heidricha Fleischer zařídil, že jedním z odměněných zrádců byl Gerik. Gerik dostal 5 milionů na účet u německé kreditní banky a Fleischer měl Gerika úplně v hrsti. Gerik určitě s odhalením atentátu neměl vůbec nic společného, ale samozřejmě mnoho lidí se tázalo, za co dostal 5 milionů. Gestapo zas tak rozdávačné nebylo a když už to učinilo, tak to bylo za něco. No, takže jediné, co nás může napadat, je skutečná účast na těch lidicích. Ale to jsou jenom domněnky. Víte, existuje několik zachovaných dokumentů, které jasně naznačují, že lidice byla provokace od gestapa. Je tam přímo řeč o dvou provokatérech. Fleischer se přestal obávat Gerikova útěku a opatřil Gerikovi přes svého známého nový byt v Templové ulici. Zde u paní Lebduškové nalezl mnohem větší pohodlí, než měl na Karlově náměstí a mohl se věnovat také myšlenkám, které jej čím dále tím více zaměstnávali. On začal uvažovat, že by se odpoutal od gestapa, že by utekl dokonce přes Slovensko nebo přes Švýcarsko do Anglie a tam by údajně, jak říkal po válce, všechno sdělil československému vedení zahraničního odboje. Bohužel svěřoval se nepravým kamarádům. Nevěděl, že ti, kterým se vydává do rukou, jsou konfidenti stejně jako on a že jsou možná ještě horší než on. Přesně rok a dva dny na to, co Gerik byl poprvé gestapem zatčen, když se přihlásil české policii, tak ho gestapo zatklo znovu. Tentokrát ovšem už to bylo horší než poprvé. Nejenže ho vyslýchali, ale také se k němu chovali surově, byli jej a tloukli. Když už gestapo vidělo, že Gerik mu ničím nepomůže, když se stal nepotřebným, tak z pankrácké věznice, kde byl vězněn, byl převezen do malé pevnosti Terezín, kde poměry samozřejmě byly horší než na Pankráci. A 28. října 1943 potom jej nacisté odklidili do koncentračního tábora Dachau. Po osvobození, když přišel William Gerik z Dachau do Prahy, tak hned třetí den se přihlásil na obranném zpravodajství a učinil obsáhlou výpověď kapitánu Nechanskému, který měl za úkol shromažďovat válečné parašutisty. A přijdeme k hlavnímu štábu, ke dveřím, vstupním, a najednou tam vidíme Gerika. Malý Gerik zase ty na to viděl, hoši, já vás rád vidím, no vám se to povedlo takhle těma slovama, takovou radosti, že nás vidí. A my jsme mysleli, Vili, ahoj, ahoj, no vám se to povedlo, mně se to nepovedlo. Načež ovšem byl vojenskými orgány zatčen a vsazen do vojenské vazební věznice.
byl souzen společně s Karlem Čurdou ve společném procesu, který trval 2 roky. Nakonec dostal trest nejvyšší, byl odsouzen k trestu smrti oběšením a trest byl zde na Pankráci vykonán. Takový byl nakonec osud skupiny, které se od začátku lepila smůla na paty. Ale to se v tuto chvíli ještě neví. Začíná mrazivé jaro roku 1942 a Heydrichovi zbývá jen 11 týdnů života.